Ahoj všichni, tady Kovy. Žijeme v době AI, umí generovat texty, obrázky, ale nově i hudbu. A to naprosto neuvěřitelně. Našel jsem takovej velmi jednoduchý AI nástroj, do kterého stačí zadat text, žánr a ty výsledky, které z něj lezou, jsou neuvěřitelné. Tak jsem si řekl, že bychom v dnešním videu mohli zkusit nechat AI zremixovat některé moje šílené songy. Stal se ze mě závislá. A my nezačneme ničím jiným než závislákem. Říkali pojď na Insta, já jsem řekl ne. Mě po návštěvě Tokia minulý rok neskutečně chytl pop 80. let z Japonska, takže můžeme zkusit Japanese pop 80s a uvidíme, co nám vygeneruje. Počkej, cože? Říkali pojď na Insta nezní úplně jako pojď na Insta. Říkali tě šita cute, já jsem řekl ne. To zní opravdu dobře. Za prvé to zní mnohem líp než já. Ten AI voice zpívá samozřejmě asi 100x líp než já. Netrefuje to sice úplně ty jako konce a začátky, ale to nezní vůbec špatně. No tak s tímhle přístupem kamarádě nebudem, ale já chtěl zůstat tvůj dobrý kamarád. Všechny arty jsem začal používat, no a potom drop. Přátelé, to je lepší, to je skoro lepší než ta původní verze. Je to neskutečný K-popovej nářez, tohle klidně může být prostě novej release nějaký K-popový skupiny. Závy. Tam je ještě takovýhle interlude. Já myslím, že máme perfektní K-popovej banger hnedka na začátek a jako druhý přichází na řadu Despacito. Všechno to začalo v první půlce května. Z rádia zní nějakej letní song. Pojďme nejdřív vložit styl. Já myslím, že bychom to mohli udělat jako takovej remake v tom originálním vibeu. To znamená jako latinská kytara, přece jenom se to tam zpívá. Slyšíš všechny ty latinské kytary, buď ready, protože ti budou znít v hlavě. To ne. Flamenco, passionate, despacito. A jdeme generovat. Všechno to začalo v první půlce května. Z rádia zní nějakej letní song. Co to je? Zas vypalovačka z roku 2000. Proč to hrál pořád dokola? No to by mě taky zajímalo. Ne, já jsem nepřepsal 2000 slovy a ono to přečetlo jako dvě šiši a něco takovýho. A proč to zní jako Radek Banga, kdyby to zpíval? A myslíš, že tě to začne možná? Despacito, co vynechalo? Taky ty to. Ke mně se opět vrací pocit nadšení a znepokojení zároveň. AI Radek Banga předvedl výborný výkon. Hele, já chci slyšet to samý, akorát v úplně jiném žánru, protože ve flamenku a španělských kytarách to známe. Pojďme si dát Despacito v hard basu. Což to začalo v první půlce května. Zrád je zní jaký letní song. Co to je? Zasypávačka z roku tiše. Dva tiše. No to by mě taky zajímalo. Tenhle song ale není vůbec starý. Slyšíš všechny ty latinské kytáry. Buď ready, protože ti budou znít v hlavě. To ne, ty budeš to teď 3 měsíce poslouchat. Z každého kouta světa to bude hrát. Myslím, že tě to začne možná štvát. Despacito, co to sakra zpívá, jaký že burrito. Možná je to český, jen já mám připito. Zní to jako kot, ale nesedí mi to. Eba pana na zapice jim burrito. Hitler, Mussolini, Stalin, taky ty to. Ty zpíváš španělsky, ale nejde mi to. Prosím, už ne. Co se to děje? Já jsem úplně znepokojený. To je taková ta věc, kterou znáte léta v nějaký stejný variantě a najednou to slyšíte takhle a
víte, že to nevytvořil žádný člověk, víte, že to vygenerovala AI z toho, že si nasosala spoustu různých tracků a songů a hlasů. Pojďme si dát další song a tím je YouTuber. Song, ve kterém popisuju takový jako generační neschody, který na první pohled stejně jako většina mých songů je cringe, ale pozor, uvnitř je nějaká myšlenka. Před monitorem každý den sedím, na úžasná videa hledím, fanfikci se vymyslet snažím, po setkání s YouTuberem bažím, ha! Já jsem přemýšlel, jaký styly bych dneska do AI mohl zadat a jeden z nich, který mě napadl, byl takový ten Oktoberfest, šlágr, taková ta jako tancovačka. Takže pojďme tam dát v angličtině umpa, polka, komedie, Oktoberfest, šlágr na písničku YouTuber. Create a jdeme generovat. Jenom abyste si tak dovedli představit, jak ten proces dlouho trvá, tak jsem to právě zapnul. Už se nám načetl artwork, který tam tenhle nástroj vždycky přidá. A trvá to celý dohromady třeba 20 vteřin. A vygeneruje vám to v podstatě jako dvě varianty. Tak já jsem teda zvědavý, jestli to bude Oktoberfest tancovačka. A jeden už máme ready. Před monitorem každý den sedím, na úžasná videa hledím, fanfikci se vymyslet snažím, po setkání s YouTuberem bažím. A tohle je práce než žádná sranda, podává výkony Leonarda, a tak světlem mého pokoje je monitor s někým, kdo vloguje. Pojďme na refren. Je to totiž YouTuber, on je YouTuber, je to totiž YouTuber, YouTuber. Předává nepodstatné informace, je vzorem dnešní mladé generace. Já si úplně dovedu představit, že tohle hraju někde na vesnický tancovačce. Já bych normálně vešel na nějaký ten koncert šlágrů, zaplatil bych jim a řekl bych, prosím vás, zahrajte mi tohle. A pak bych sledoval ty lidi v publiku, jak na to budou reagovat, na tenhle text. Krásné písničky, které vezmou za srdce. Jak jsem říkal, tenhle ten nástroj vám vždycky vygeneruje dvě verze, takže se pojďme podívat na tu druhou. Pařížský, před monitorem každý den sedím, na úžasná videa hledím, fanfikci se vymyslet snažím, po setkání s YouTuberem bažím. Tak tohle je mega creepy. Ten hlas je takovej Pavel Trávníček vycházející ze sklepa vašeho domu, aniž byste věděli, že jste tam Pavla Trávníčka měli, který vás láká na nějakou písničku. Tohle je práce než žádná sranda, podává výkony Leonarda, a tak světlem mého pokoje je monitor s někým, kdo vloguje. A už dost! To není úplně povedená verze, ale jak jsme viděli, tak prostě je to jako pokus omyl. Ta první zněla fantasticky, ta druhá zní příšerně. Pojďme se vrátit zpátky k trošku rychlejšímu žánru a zkusit to v K-pop fast boyband promptu. Jak se říká, prompt je to, co zadáváte do té AI, aby vám vygenerovala tu věc, kterou chcete. Takže tady do promptu dáváte styl té hudby, který tam chcete. Můžete tam připisovat, jestli chcete hlas muže nebo ženy. A zároveň do toho textu můžete vkládat takový jako pomůcky pro tu AI, takže jí označit, co je verse, co je sloka, nebo co je chorus, refrém. Mezitím pojmenuju hardbasovou verzi Despacita, hardbasito. Fantastické. No a trvalo to 15 vteřin a máme dva nové songy na našem novém remixovém albu AI versus moje písničky. Ha! Pojďme si dát ještě ten refrén. Jo, tak ono to refrén spustilo už o větu dřív. Ne vždycky je to úplně bez chyby. Ale můj otec má stále pochyby. Pojďme tyhle ty dvě verze smazat a pojďme na další. Selfie bitch. Co jsem to pro boha vychoval za dceru? Ten mobil já jí asi brzo seberu. Já si myslím, že bychom z Selfie Bitch mohli udělat punk rockovou záležitost. Punk rock, ska punk, rock, rap, indie pop. Generátor vibruje. Mě teda baví ještě ty covery, to je neskutečný. Jako ten cover art, který to k tomu dělá velký pěkný. Půl jsem to pro boha vychoval za dceru, ten mobil já jí asi brzo seberu. To pokud bude dál fotit tyhle fotky, fotí násad něco v těch hlavěc moje spotky. Taková mezihra.
To kde se tam vzalo? Všichni tomu tvoj klip daj. Stačí se jen odhalit a každej klub mi musí svůj hajk okamžitě navalit. Refrén! Já jsem selfie bitch, to je moje selfie teč. A pokud nejsi rich, tak je ode mě pryč. Můj domov je na Facebooku, Snapchatu a Insta. Tím, že jsem já ta nejlepší, si buď holka jistá. Všechno mi je značkový a fotky dělám libový. Wow! Wow, proč je to zní jako soundtrack nějakýho filmu, jako když jedou titulky a do toho zní tady prostě... Skýčot, rozchod, odplata, na fotce žádný kaťata, já byla vlastně nahatá, to je hanba, co na to ta. Já jsem selfie bitch, to je moje selfie bitch, a pokud nejsi rich, tak ji ode mě pryč. Můj domov je na Facebooku, Snapchatu a Insta, tím, že jsem já ta nejlepší, si buď holka jistá. Tak tohle je pecka, ovšem, jakože punk rock, ska punk rock, rap, indie pop, něco si to z toho vybralo a udělalo to z toho tady prostě soundtrackovou písničku do nějakého teenage seriálu o focení fotek, jako hnedka to tam vidím. Vlastně si říkám, z jakých písniček to čerpalo tuto knowledge, jak je možný, že tu češtinu to dokáže vlastně v drtivý většině případů velmi dobře vyslovovat. Jak bychom to pojmenovali, tuhle verzi Selfie Bitch? Selfie Teenage Super Bitch. A co si vezmeme na paškál dále? Jednu z mých nejstarších písniček, ne, ale možná úplně nejstarší, Měšťák. Jel jsem na kole, bez helmy, jo, jako rebel. Pak se ale objevil on. Vločky, frčky, uniforma, čapka. K dokonalosti chybí jen kuchyňská chňapka. Pro Měšťáka bych si přál středověkou tavernu. Takovej ten zpěv hezky od plic, chřastění mečů za oknem. Medieval male singer, storytelling bard, lute, minor key, tavern song, clean voice, dark and darkness. To jsem vzal z jednoho z nejpopulárnějších songů na této platformě, kde ty prompty vždycky vidíte, takže uvidíme, co to vygeneruje v Měšťákovi. Ale ono se to jmenuje Selfie Teenage Super Bitch, tak to budu muset přejmenovat. Evidentně ten art... Polis, Piolice s okem uprostřed a dvěma různými nápisy Polis, kdy ani jeden není správný. Velmi originální. Středověký vibes. To šlo. Budu vám teď vyprávět pár let starý příběh. Jel jsem na kole bez helmy, jo, jako rebel. Pak se ale objevilo. Kola se protáčí, Měšťák si přestupek natáčí. Já jsem totiž Měšťák, pločky, flečky, uniforma, čapka. Já zbraní on jak šivá, je okenní škatka, když... Tohle je příšerný. Tady máme verzi číslo 2, pojďme si to dát. No to je lepší, to je Noc na Karlštejně tohle. Budu vám teď vyprávět pár let starý příběh. Já jsem na kole bez helmy, jo, jako rebel. Tohle by klidně mohl někdo zpívat Karlu IV. Na jeho dvoře, prostě když si Karel IV. Vychutnává pečené kuře a do toho mu tam někdo s tamburínkou přijde zaspívat tuto úžasnou píseň z budoucnosti. A už dost! Bločky, frčky, uniforma, čapka, dokonalosti chybí jen kuchyňská kapka. Když mě někdo vytučí domluvou, s ním zatočím, já jsem totiž Měšťák. Bločky, frčky, uniforma, čapka, jeho zbraní odjak živá je okenní škrapka, je to totiž Měšťák. Je podle mě hodně znát, že tenhle ten AI nástroj nenavstřebával úplně historickou hudbu, ale spíš moderní songy, takže možná proto nemůžeme z toho úplně vymáčknout nějaký středověký vibe. Tady to bychom mohli pojmenovat Městský strážný. A já jsem zapomněl pojmenovat youtubera v Oktoberfest provedení. YouTuber Oktober. Takže počkat, máme Městský strážný, Selfie Teenage Super Bitch, YouTuber Oktober, Hard Basito a Závislák. Pojďme pojmenovat ještě toho tokijského závisláka. K-popák. Další song nese název Rulička. Stařeny, oholy i kojící ženy, peněženky mají rázem odlehčený. Ruli, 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 ruli. Rulička!
Je to nejnovější příspěvek v mé děsivé, cringem nabité, šílené kolekci hudby. Sbírám si ty tvoje prošlý ruličky. A my zkusíme, co s ruličkářem udělá AI. Zkus nějaký Bob Marley, nějaký reggae. Dobře, dáme Bob Marley, reggae, pojmenujeme to feličkář, protože ruličkář a reggae, to je jeden velký pofel. Přátelé, ono mě to vyhazuje error, protože vy tam nesmíte psát jména těch hudebníků. Tak to je možná nějaká pojistka na to, aby předcházeli nějakým potenciálním žalobám, protože si vygenerujete někoho, kdo zní jako Taylor Swift a zpívá Závisláka a pak to dáte na YouTube a má to 10 milionů přehrání. Nikdy! Nemůžete tam psát jména, nechme teda reggae, Beach Vibes, Jamaica, super, kokosy na sněhu. Feličkář je ready, takže pojďme na to. Jak se tak dívám po okolí, změnu peněz mi tu nikdo nepovolí. Dorazil jsem na oslovy z té mešváru, viděla tu šmelením těžkou škváru. Kapsy plný rublu běloruský, jen doufám, že se nedostanu do úzký. To je dobrý vibe. Staženy oholy i kojící ženy, peněženky mají rázem odležený. Abrakadabra, jakože co, poměním tvé peníze v neplatné. Abrakadabra, jakože co, je mi líto, už je to nevratné. Ruli, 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 ruličkář. Wow. Ono si tam vymyslel tohle. To je moje touha s aromátem. To je takový kato trošku. Něco v ruce roluje, ty víš, co to bude, na směnu to bude. Policajti na mě zatím krátký jsou, žiju si svou směnářskou pohodou. Tohle je reálně finish track. Pro mě je, když já nekrubeš od někud vykupuje. Ruli, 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 ruličkáš. Ruli, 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 ruli. Co? Wow, tohle je reálně song, který by mohl rovnou jít jako release. A byl by to fantastický vibe, jako já bych si to pouštěl k práci jen tak jako ruli, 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 ruli. Upřímně to je lepší než ta originální verze. Pojďme ještě na variantu číslo 2, reggae provedení ruličkáře, verze 2. Abrakadabra, jakože co, proměním tvé peníze v neplatné. Wow. Abrakadabra, jakože co, je mi líto, už je to nevratné. Tady to trefuje, to frázování. Co refrén? Wow. Reálně nestává se mi to často, ale mě reálně docházejí slova. Tohle je fakt divný. To vědomí toho, že tohle nesložil žádný člověk, který by ten originál musel vzít a strávit jeden nebo dva dny s tím přetextováváním, vymýšlením hudby a tak dále, tohle se vygenerovalo za 10 vteřin. A zní to takhle. Mám takový pocit, že si tady zahráváme s něčím, co je možná malinko mimo naši představivost. A já jsem z toho nadšený a já se toho bojím a já vůbec nevím, jak se ohledně tohohle cítit. Dejte vědět, jak se cítíte vy. Ještě než se vrhneme na další, přátelé, míříme na 1 milion odběratelů a vypadá to, že docela dobrým tempem. Takže kdybyste chtěli podpořit běh k tomuhle tomu cíli, určitě taky přidejte odběr, zapněte zvoneček, my jdeme dále generovat. Nezájem. Song, ve kterém jsem opět popisoval určitý mezigenerační neschody i rodinný neschody. Kámo, nepřepínej mi to z toho fotbalu. Ale já si chci koukat na ulici. Tak si otevři okno a koukej se na ulici z okna. Mě ale zajímá, jestli tenhle ten generátor umí starou muziku. Já bych chtěl slyšet nějakou barokní verzi tohohle toho celého. Classical barok piano concert. A pojďme zjistit, co se s tím stane. Bojím. Moc bojím. Nepřepínej mi to slovo fotbalu, ale já si chci koukat na ulici, tak si otevři okno a koukej se na ulici z okna.
Na rozdíl od tebe celý den prosedím u pracovního stolu. S nákupem zničená přicházím domů. Tohle hrálo Josefovi II. S Marií Terezí v jejich palácích. To jsem nečekal, ale evidentně to teda tím pádem umí baroko. Wow, to je strašný. Nechte toho a radši mi kupte nový iPhone. Já se mám 2 roky starý, tak to padlo tež. Tohle mě málem usmrtilo, jako slyšet takovouhle variantu v takové operním provedení. Zničující. Některý muzikanti dávají těm svým trackům takový ty úplně strašně dlouhý názvy, kde jako tam něco vyprávějí. Tak já bych tam dal konflikt v mnohačlenné rodině Marie Terezie na letním sídle ve Veltrusech. To zní tak, jakože vám to navodí hezky tu atmosféru a kontext. Pojďme se kouknout, jaká je varianta číslo 2. Jen bych vám rád řekl, že jsme si právě vyslechli 12-vteřinovou předehru, která byla úplně out of nowhere, prostě vygenerovaná. Mámo, nepřepínej mi to slovo fotbalu, ale já se chci koukat na ulici, tak si otevři okno a koukej se na ulici z okna. Nechte toho a radši mi kupte novej iPhone, v kapse mám 2 roky starý, tak to pardon. Každá spolu začná už má od panděry korálek, já dostanu maximálně pro panenky kočárek. Já myslím, přátelé, že víc už tady toho dneska nevymyslíme. Tohle je taková malá ukázka toho, co všechno už AI v dnešní době umí, a to jsme teprve dramaticky na začátku. Pokud byste se chtěli zaposlouchat do celých nových a žánrově velmi zajímavě rozložených verzí mých starých songů, tak můžete. Všechny je už teďka najdete na Spotify v novém albu plný těhle těch šílených remixů. Já jsem upřímně zvědavý, který z nich bude nejposlouchanější, a třeba napište, který vás bavil nejvíc, a my z toho můžeme udělat nějakou kompletní verzi i tady na YouTube. Rozhodně dejte like, sdílejte dál a v popisku najdete odkaz na tuhle šílenou službu i na tenhle ten playlist. Na závěr, Závislák. Teda vlastně, pardon, K-popák. K-popák.